Čiže čau, já jsem Sedeček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Farming Simulator 17. V minulém díle jste viděli. Je to krásně naložený. Myslím si, že líp naložený to prostě být ani nemůže. Oh, nevěřím, tak to bylo nejvíc, tyjo. Počkej, Ono to jde? Nevěřím, ono to jde, hele. Já se tady ztrácím normálně v té cukrový třině. Tak, trošku popojedem. Tak, dobrý. Dnes nás tady čeká opravdu velká sklizeň cukrové třtiny. S tím, že já jsem tady zkoušel něco jako dávat za zaměstnanci za úkol sklízet, ale nevím, ten zaměstnanec s tím si úplně neumí poradit, protože mi tady fakt dělal kraviny, třeba tady se podívejte, on tady prostě sklidil takhle tadyhle ten kousek a tadyhle to nechal, nevím jako co mu přesně je, ale na tu cukrovou třtinu to nemá úplně vychytaný. Takže jako nevím, ale napadlo mě, že asi nejlepší, jelikož my jsme minulé to zkoušeli sklízet a trošku jsme s tím měli problémy, tak nejlepší bude asi sklízet to jako ne normálně, jak většinou věcí sklízíme, jako že tam zpátky, ale po obvodu hezky. To bude asi nejlepší, protože jinak moc by to asi udělat nešlo. Takže nevím, jak úplně to budeme moct dát zaměstnanci za úkol. Jo, my to teď vlastně máme i plný dokonce, to jsem zapomněl. Každopádně jsem odendal zrovna i ten mod na to, že když někde projedeme, takže se tím zničí to pole nebo tak. Teď jsem ho odendal zatím, protože na tu cukrovou třtinu je to trošičku problém. No ale když bychom jezdili jako po obvodu, tak by to mělo být asi v pohodě. Každopádně, tadyhle máme další vlečku, která je už taky skoro plná. Pak tam máme teda ještě vlečku, která je tam tu malou, co jsme naplnili minule, tak ta je úplně plná. Tadyhle ta bude za chvilku taky plná, tak jako co tady máme teď momentálně, tak tam vyložíme, ale pravděpodobně nám jako, tady budeme muset zase najít úplně natěsno. Jo, samozřejmě z druhé strany, dočka, tak já to obědu. Každopádně pak to budeme muset zase exportovat a asi bych to udělal tak, že možná si půjčíme nebo koupíme potom nějakou další vlečku na tu cukrovou třtinu, protože ono fakt tadyhle ta jedna je hrozně nedostatečná. Buď nějakou větší nebo druhou třeba nějakou minimálně, abychom měli tam dvě za sebou. Myslím si, že když budou dvě za sebou, tak to asi tam bude zvládat vykládat. Si jako myslím, že to tam ještě jako zvládne, ale nevím úplně jak to třeba. Počkáte, to dám zase nahoru. Tak, ale nevím jako třetí, to už by asi určitě nevyšlo. Tak, tady je hrozně důležitý si dát bacha, abychom to měli jako dostatečně daleko, takhle je to v pohodě. Protože opravdu, když to nemáte dostatečně tu vzdálenost, tak ono to prostě začne vykládat normálně na zem. To je tomu úplně jedno. Tak já to dám, můžu dát trošku rychleji. Tak, takže na to si člověk musí dát bacha, dobrý. Tak, super. Tak, jako něco nám tady ještě zbylo, no. Tak já to teda zkusím ještě s tím zaměstnancem trošku, jo, to jsem nemusel chcípat trošku jako. Tak, dobré, hele, jestli nějak random to tomu zaměstnanci dám zase za úkol sklízet. On tady zatím nějakou část sklidí a uvidíme. Ale ono se to sklízí celkově dost dlouho, takže nám tady začíná, když máte hodně rychle dostaný čas, tak vám tady prostě začne mezi tím už růst něco dalšího. To je trošku jako nevýhoda. Tak, každopádně, my si to snížíme. Počkat, teď takhle snížíme, zapnu to a jsme tady, takže normálně takhle můžeme sklízet. A jako když to sklízíte po obvodu, tak je to docela v pohodě. Já to zkusím ještě s tím zaměstnancem, dáme mu ještě šanci, jestli to nějak zvládne v pohodě sklidit, anebo jestli bude dělat zase nějaký blbosti. Tak, každopádně teď bude určitě potřeba tu cukrovou třtinu někam prodat. A myslím, že jsem se díval, že se to za nejvíc prodá v té přepravní společnosti, myslím, že jo. Když se podíváme sem, tak cukrová třtina přepravní společnost, ano, opravdu to tak je. Je tomu tak, takže asi pojedeme, já nevím, ono je to skoro jedno, ale já mám už daný v té sípce jedna, nebo v té sípce bez čísla respektive. Už mám daný, co jsem mimo nahrávání tam vyložil ty sojový boby, co jsme tady sklízeli ještě minule taky, tak už jsme je dosklidili, nebo já jsem je mimo nahrávání dosklidil, aby jsme se jima už nemuseli teď zabývat v dnešním díle. No a taky jsem to tam teda dal a vyložil jsem to do té sípky jedna. Nebo teda sípky bez čísla. Abychom to mohli prodat, protože ta se taky nejvíc prodá v té přepravní společnosti právě, takže to bude tak nějak nejlepší. Takže jsem na to velice zvědavej. Tak, OK. Takže tadyhle to strhneme doprava a uvidíme. OK. Jsem na to velice zvědavej. To 31 tisíc, já jsem fakt zvědavý, za kolik se prodá ta cukrová třtina. Myslím si, že za úplně moc ne. Ale necháme tomu šanci, ale chce to nějak trošku jako nějakou lepší techniku potom, jakmile to bude možný nějakým způsobem províst. Já jsem se zase nedal ten vnitřní pohled a možná bych se mohl rozsvítit světla i trošku. Tak, ať trochu líp vidíme. Dobrý,
OK, a jelikož se nám tady už trošku sešeřuje, tak já tady asi zrychlím ten čas prostě. To bude nejlepší. Tak, ať to tady pořádně vidíme. Hej, když jsem sem jel předtím, tak tady taky jel ten vlak. A teď tady zase opět jede. To nebude náhoda podle mě, to nebude náhoda vůbec. Potom chci určitě, abychom v dnešním díle se taky věnovali už té řezance, respektive té siláži, protože uvidíme, kolik teda budeme mít peněz, ale buď si, wow, tady jsme na cestě teda, buď si něco půjčíme na to, nebo si něco koupíme, uvidíme prostě, jak na to budeme peněžně. A hlavně záleží na tom, jak to, teď kdyby nás tady sejmul ten vlak, tak by to nebylo moc dobrý. Ale hlavně záleží na tom, za kolik se nám tady povede prodat tu cukrovou třtinu. Ono by bylo asi celkově chytřejší to prodat až zároveň pak, jenomže mě fakt zajímá, kolik jedna vlečka se prodá. Za kolik se prodá jedna plná vlečka, protože aby jsme tak nějak jako mohli si to zhruba rozpočítat, kolik bychom z toho mohli mít výdělek. No teď jsme docela dost minus už. Provozní náklady na vozidla nás celkem stojí dost, no. Tak dobře. OK. Takže plná vlečka 31 tisíc teda. Dobře, tak to chcípnem. A teď si asi počkáme na vlak rovnou. To si skoro můžeme počkat na něj, protože on za chvilku přijede určitě. A já to na něj přepnu, uvidíme, kde bude. Ale on tam pádí docela rychlostí, takže... Počkej, on už tam zase plný? Ono se to fakt strašně rychle zaplní, to je šílený. Tak, každopádně... Tak, funguje to normálně? Jo, funguje to normálně. Ale já dám tady akorát... Počkat... Tak jsem to dával. To bylo, myslím, jo, pravě alt šipka dolů, dobrý. Tak. Super. Jo, já myslím, že volantem je to ideální řídit ten vlak. No, tak jako mohl bych teď na klávesnici, ale to bych se zase musel natahovat, takže prostě ho přežijem takhle. Já si myslím, že to zvládnem. Tak, tadyhle to celé projedem. Tak, myslím, že tadyhle v té sípce asi nemáme nic. Já teda doufám, že se tam mezi nima nesynchronizuje nějak. Že to je prostě jako, že jedna sípka, tak tam to je, druhá sípka, tak tam to je a hotovo. Protože potom bychom zbytečně to tady projížděli, kdyby to tak nebylo. Ale to je blbost, to asi nebude udělaný nějak jako propojený. Teď jako reálně by to byla blbost samozřejmě, ale jako v té hře mi jde o to, jestli to nějak není tam udělaný, aby to nemuseli dělat tam víc těch sípek, ale to asi ne. Vyjíždíme tyho kopec. Jinak tu cukrovou třinu teda nemůžeme nějak jako stejně jako třeba brambory nebo tak v té naší sípce, co máme na farmě, nějak skladovat, to nemůžeme. Takže to můžeme dát akorát na ty nádražní, ale tak ono třeba cukrová třtina se zatím, co jsme se dívali, tak se nejvíc, za nejvíc prodávala právě tadyhle té přepravní společnosti, takže to pravděpodobně vždycky budeme transportovat vlakem asi. To tak zatím vypadá aspoň. Takže uvidíme, no. Takže možná, že to ani není zase takový problém. Tak, tady zase jedem z mostu dolů, nebo z mostu dolů. Prostě z kopce po mostě. To docela jako prudkej ten most, ono je jako nejhorší, když tady chcete zastavit na té přepravní společnosti a trošku to přejedete, pak to neubrzdíte a začnete brzdit tady z kopce a to potom trvá ještě díl a pak to musíte zase vyjet a budete tam couvat do kopce, rozjíždět se. To není úplně OK, to je celkem jako pak náročný pro ten vlak, no. Takže než se tam dostanete, tak to není úplně v pohodě. Každopádně tady už za chvilku bude ta naše sípka, jo, tadyhle akorát po téhle rovince a hned jsme tam. Tady máme dřevosklad, tam teď nepotřebujeme, ale za chvilinku jsme v té sípce, takže super. Tak, trošku ještě po to, popojedem. Tak, a tadyhle už před náma to je. Tak, já zase to klasicky určitě neodhadnu, ale ne, třeba jo. Tady můžeme ještě jet rychle a už to pomalu budu pouštět. No dobře, už budu brzdit opravdu, protože ono to ze začátku, nebo trošku aspoň přibržďovat. Tak nějak opatrně, abychom tak nějak jako plynule, zkusíme to odhadnout, abych jsem tak plynule jako tam zastavil. A schválně se to povede. Schválně. Tady poporostlo nějaký pole, nějaký lak, abych to mohl už jako zpomalit ten čas teoreticky. Tak. No tam určitě ta cukrová třtina zase vyrostla, jelikož jsme to tam nestihli pořádně ještě sklidit. Tak. Jo, já myslím, že to je v pohodě. Že jsme to krásně takhle vychytali. Tak, zájet plnění. Tak, dáme nejdřív teda ty sojový boby. Ty dáme do tohoto vagónu. Tak, protože ono to nebude až tak moc plný, ale chci, aby jsme je prodali, protože to je něco, co nám teďkon získá, nebo co nám vydělá teďkon minimálně tolik peněz, abychom už nebyli v mínusu. A doufám, že i tolik, abychom třeba mohli si minimálně půjčit tu nějakou řezačku nebo něco. No tak uvidíme. Uvidíme minimálně tu před traktor, snad, doufejme. Tak, teď bude muset popojet. Tak a dáme to do druhého vagónu. Já to dám do toho posledního asi. Tak, brzdíme.
No jako teoreticky by to vyšlo, ale já to trošku ještě popojedu, ať to máme hezky uprostřed, tak. Super. Dobrý, tak. Zahaj plnění a teďkon tady máme teda... Doufám, jo, cukrová stěna, už jsem se řekl, že tam nebude. OK. No to jsem teda velice zvědav. Tomu se říká pořádný export, opravdu. To chtělo víc vagónů tady. Ne, to zase ne, ale... Ono to bude, budeme to prodávat zvlášť ty vagóny, takže to uvidíme tam v pohodě. Jako mohli bychom couvat teoreticky. No ono to bude rychlejší, tak jo, tak to budeme couvat potom. Když stejně stojíme, tak to odcouváme. Tak můžeme jet. Můžeme vyrazit. Super. Že makáme. Rozjíždíme to. Tam sice bude muset vyjíždět ten most, ale to zvládneme, to je v pohodě určitě. To bude úplně na pohodu. No tyjo. Za kolik to prodáme, to se všechno uvidí. Tím se nám ukáže, jestli se nám to vyplatí nějak se tím zabývat nebo ne. Jestli zjistíme, že za to máme třeba 10 000, tak nevím, teda jako... Ale je dobrý, že teď můžeme vlastně porovnat tu SEO. Hej, my to máme skoro stejně tam. No, není to úplně stejně, ale skoro stejně tam SEOvý boby i cukrová třtina. Ono tady záleží ještě kolik je, z jaký plochy je, kolik toho, takže to se takhle úplně porovnat nedá, to je pravda. Ty cukrový třtiny je zase hodně opravdu z malý plochy. Vemte si, jakou plochu máme sklizenou a už máme plnou tu vlečku, jo, takže jako... To tam máme ještě tu malou, je, my jsme mohli vzít i tu malou zrovna. No, tak to už je jedno. To už je teďkon jedno. To uděláme zase někdy jindy, to si tam zatím schováme. A pak někdy to nějak jako vyřešíme. Takže paní, jsme to skoro tady, takže já už asi začnu pomalu brzdit. Ono stačí pustit plyn, protože ten most to celkem dost zpomalí. Tak, nebo respektive v mém případě teďkon brzdu, protože tady musím držet brzdu, abych couval. Trošku přibrzdíme ještě, ono to akorát vyjde. Tak, schválně. Schválně. Bude velice zajímavé. Teď skoro nevidím nakonec toho vlaku, tyjo. Ještě kousek. Popojedem. Tak. Dobrý. Ještě o kousek. Tak. Dobrý. Bezva. Tak, vyložíme. A schválně. Kolik? Peněz? Tak to je teda docela slabý. 14 000, je to sice trochu víc, než jsem odhadoval, ale bude to podobný jako brambory asi, no, jako v tomhle tom. Ale na druhou stranu, to jako by tam něco bylo, ale to asi ne. Tam nic není určitě, ne, to se, no, to se jenom tak zdálo. Každopádně 14 000 jako na druhou stranu OK, je fakt, že tam toho budeme mít opravdu hodně, takže ve výsledku se nám to asi pořád vyplatí. Docela dost, no. Tak uvidíme. Dobře, tak to vyložíme teďkon. A schválně, kolik budeme mít z těch sojových bobů? 72 tisíc? To je docela rozdíl, no. To je docela velký rozdíl, ale tak na druhou stranu prostě to je z celého pole, jo. Když si to vezmeme tak, tak sojový boby, ty máme z týhletý plochy celý. Tu cukrovou třtinu máme jenom takhle z kousíčku, jako jo. To máme třeba 4 řádky, jo, nebo něco takového, takže možná pořád ve výsledku se tím pádem vyplatí víc cukrová třtina, ale zase to trvá díl prostě. Jo, tady máme ještě cukrovou třtinu, to jsem právě zapomněl. To jsme tam mohli rovnou zahrnout, ale tak to nevadí. Tady nám to už zase začíná růst. Super. Každopádně já teda zvážím, že bychom si koupili nějakou techniku na to pořádně další ještě. Jako v tomhle tom je to trošičku problematický, no. Když se ale podíváme tadyhle na tu cukrovou třtinu, kde to máme, jo, tadyhle, jsem slepej, tak my máme tuhle stůlečku, jo, ta má 12 000, pak je tady další, ta má 20, tohle má 28, no tak jako, kdybychom si třeba přikoupili tuhle stůlečku, tak bychom možná mohli, hej, tak jo, tak si ji přikoupíme, doufám, že jdou propojovat tyhle dvě teda, já v to velmi doufám, snad jo. OK, jo, tak ji koupíme a uvidíme. Aspoň z toho zjistíme, že to, jestli to jde propojit ty obě, já doufám prostě, že jo, budeme doufat. OK, a k tomu ještě co přikoupíme, tak chci určitě, abychom teda zkusili tuhle. Hele, já jsem na ní i Vážně. Vážně nám chybí pár stovek. Hej, tak to si ze mě děláte srandu, ale jako... Tak to si ale ze mě děláte velkou srandu, doufám. Hej, tak to ne, teda jako... Já to normálně bych to nedělal, ale já si prostě půjčím trošku z banky, protože to by jako, to nemůžem nechat takhle, jako to by byla ostuda, kdyby nám to takhle těsně nevyšlo, ok, tak ji koupíme. Jako mohli jsme si ji nejdřív půjčit a vyzkoušet, ale to zvládneme. Tak já si myslím, že asi bude nejlepší teďkon nějaký traktor, no tenhle ten traktor by bylo nejlepší převést na farmu, no tak jo, hele, tak přejedem tímhle traktorem na farmu asi, ono to není moc daleko. Tak a potom bude muset nějaký traktor, možná tenhle ten použít na to, abychom převezli
tam tu další vlečku, co jsme si koupili teda na tu cukrovou třtinu, tak abychom to z obchodu odvezli a zároveň abychom z obchodu odvezli teda i co jsme si koupili, tu řezačku, to asi možná můžeme odvést potom zároveň, i když vlastně kecám, to ten modrý traktor má možnost připojení dopředu, co? To asi budeme potřebovat na to ten modrý traktor, ten New Holland, co máme. Ten je teda momentálně uprasat, ale on je docela blízko tím pádem i tomu obchodu, takže to když tak můžeme takhle využít zrovna. Rovnou ho takhle trošku zneužijeme, no a... Ano, výjimečně jsem si i vzpomněl na to, abych si to tady dal normálně s tím vnitřním pohledem, nevěřím tomu. Sám tomu nevěřím. Možná, že by se nám to dalo líp sklízet, kdybychom si dali nějaký mod na pokročilejší ty zaměstnance. Myslím, že Curse Play, že se jmenuje mod, který jsem ještě teda neskoušel, ale docela se mi to doporučovali na ty zaměstnance celkově, že tam potom my můžeme nastavit celkově třeba trasu, že někam mají dojet a já nevím co všechno. Něco takového, jako máme třeba v tom Catland Crops, dokonce vývojáři toho modu právě toho Curse Play právě dělají na Catland Crops a používají tam tu svoji ten svůj engine, nebo respektive ty svoje techniky z toho módu, takže to je v podstatě na podobném principu asi hodně udělaný. Tak, teď mě napadá, že by možná nebylo úplně špatný zajet na to pole 14 rovnou a sklidit to tam, teda sklidit to tam, vyložit to tam do té vlečky, co teď máme. To by nebylo úplně na škodu, co? Když už jsme tady, a nevím, proč je to takhle debilně tady. Řekl, já to střihnu a doufám, že se tam neskřípnu. Dobrý, vypadá to, že v pohodě. Tak jo, to projedeme tudyhle. Protože to máme stejně tam na kraji úplně toho pole. Tak pojedeme hezky po cestě slušně. Tak. A jako nevím, jestli ten Curse Play nám umožňuje i, aby třeba zaměstnanec to sklidil jako dokola takhle. Jestli víte, máte víc zkušenosti s tím modem, tak to můžete napsat klidně do komentářů. Jestli se nám to z tohohle toho ohledu vyplatí. Že by jsme tam mohli nastavit zaměstnance, který by nám jezdil kolem dokola toho pole, aby se nám to dobře sklízelo. To by bylo totiž super. Tak a než se nám zaměstnanec bude chtít rozjet zase, tak já ho musím deaktivovat. Tak a ty tady třeba vůbec nevidím tu vlečku, ale vypadá to, že je dobře natočená, takže aspoň něco, hele. Aspoň v něčem je to pozitivní, hele. Propustit, já se to nezmáčku, hele. Propustit pracovníka, tak a já tadyhle to musím totiž takhle dát nahoru, OK. A přijedem blíž k té vlečce, tak já doufám, že tam přijedem dostatečně blízko. Ono je lepší tam najíždět z té druhé strany, to se celkem mi většinou najde líp. OK, já si radši dám venkovní pohled, protože známe to. Tady musíte nejdřív propustit zaměstnance, jenom protože ono se to jinak rozjede dál, protože si mi říká, jo dobrý, máme tadyhle nějaký přívěs prázdnej, tak to můžeme využít, ale ne, to, co, když to chcete použít jinak, tak je to potom trošku problém. Ej, já se tady vždycky úplně ztratím v tom poli. Dobrý, nevěřím. Tak, tohle by mohlo klapnout teoreticky. Doufám aspoň, doufám, jo, vypadá to, že dobrý, tak to jsem rád. Aspoň něco. Tak, vyložíme to pořádně, tak, OK, ať to máme takhle. Ale je to fakt na dlouho, jako ta cukrová třtina, to je taková zásadní nevýhoda toho asi, no, ale jako jakmile budeme mít tu další vlečku, tak to možná půjde rychleji, no. Doufám, ono jako by se dalo udělat to, že bychom jezdili kolem toho traktoru samozřejmě, jo, ale to úplně nevím, možná s tím follow me, že by se to nějak dalo udělat, ale to si nejsem úplně jistý, protože on by možná dělal kraviny, ten zaměstnanec trošku, nebo ten z toho follow me by potom možná dělal kraviny, ale můžeme zkusit to nastavit taky. Potom, když tak, já tady nechám zatím tu vlečku hozenou sem. Tak, respektive já se nejdřív podívám, kde máme toho New Hollanda našeho, ještě že ho máme. Jo, je opravdu uprasat, takže já tadyhle chcípnu tenhle traktor, necháme ho tady. Tak, vidíte zase jak to jede? On jede zase nějak úplně random, ten zaměstnanec. Někdy to prostě trošičku nepobere, no, co se dá hol dělat. Tak, no a normálně přejdem s tímhletím traktorem. Mohli bychom použít sice možná tu vleč, ten návěs, když možná že bychom ho použili, ale možná jo, protože ono aspoň ho budeme mít na farmě. Tak jo, tak já to zrovna připojím, to bude asi nejlepší, ať to máme v klidu převezené, aspoň bude jistota, že to bude moct všechno převést, i když ono to asi v každém případě půjde. Tak, dobrý, ještě kousek, tak. Co budeme, jinak co máme tadyhle ten nakladač a tak to tady jenom necháme, protože to tady potřebujeme na to odklízení těch prasat, akorát, že koukám, že už by to zase potřebovalo odklidit. Ono prostě jsou, ty prasata to strašně zaprasej. A ne, neřeknu to, co vždycky říkám, jako že prasata, vy jste prasata, já už jsem to zase řekl. No dobře, dejme tomu, to jsou takový ty cringe joky. Tak, každopádně pojedeme teda do toho obchodu. A tam to všechno v klidu naložíme. A bude to, a budeme to mít potom odvezený rovnou všechno na farmu, to je super si myslím. Co to tady stojí za auto? Tudy jsme ještě nejeli po této cestě, asi to nějaký zapadlý tam, ne? Nějaký odstavený, opuštěný auto, ne? Tady je nějak moc opuštěných aut.
Počkat, na to se podíváme. Tak úplně zarostlý, zapadlý, ale mohlo to být zrzivělý aspoň teda jako. Vypadá to, jako by to tam někdo včera zaparkoval ale a zakopal to. Takže by to nějak zapadalo tam, nebo to tam stálo prostě už 3 roky a rozpadalo se to. No to víc než 3 roky. By muselo tam být nějakých 20 let třeba. Zajímavý by to bylo, zajímavý. Asi někdo si říkal, že to auto už třeba neprojde technickou, jak se na to vykašle a zahodí to. Když jestli se to tady nějak řeší vůbec, asi spíš ne, jako v téhle zemi. Nevím, těžko říct. Tak, za chvilku jsme v obchodě, budeme muset akorát přejet přes ten most, co tam máme na obzoru. Tak. A tam potom přejedeme i do obchodu a bude to. Ne, myslím ten velký most tamhle, tam bych se sice rád podíval, ale tam se bohužel najet nedá. A přes vodu to taky asi brát nebudeme, jako můžeme to zkusit, jo, ale asi by to úplně neprošlo. To postavit si z toho, nebo díky tadyhle tomu, jsem chtěl říct přívěsu, ale spíš to, tomu návěsu, prostě tomu podvalníku. Díky tomu, kdybychom si zvládli postavit nějaký most, ne, že bychom úplně roztáhli a takhle s tím, jako vlastně udělali most přes nějakou řeku, no. Ale musela by být teda dostatečně úzká ta řeka. Ale šlo by to teoreticky, akorát bychom museli, no ta zadní část by se špatně přejížděla potom, no. Tak to nevím úplně, jestli by prošlo. To by šlo tak možná s nakladačem projet. What? To se zase stalo, to úplně nadskočilo, tyjo. To se asi nějak zase skříplo. Ono, jak je ten podvalník nízký, tak se to občas někdy trošku skřípne. To je trošičku někdy problém, no. Proto je to taky dělání spíš na silnici, no. OK, tak počkej, kam máme teď konec? Dolů, že jo? Ne, doprava. Ještě jsem se podíval. Když jsme jeli kolem toho, nebo jsme se dívali na tom na mapě, respektive. Bylo to sice přes řeku, ale jako by jsme jeli kolem toho. Dobrý. Tady by mi se ani nefungovalo to, jako bylo v nějakých předchozích farming simulátorech, že když jste měli podvalník, tak vám ten osobák mohl vjet na ten podvalník. To se tady asi nestane, protože ty auta prostě s nima nic neuděláte. Oni prostě jedou jak chtějí. Nemůžete ani zvednout, ani nabourat do nich, nebo nabourat do nich můžete, ale buď vás odhoděj, nebo s nima vůbec nic neuděláte. Je to prostě trošku v tomhle nevýhoda. Co se dá dělat? Dobrý. No a tady to v klidu budeme moc naložit, takže jsem na to zvědavej. Je, my tady máme ještě, koukám i nějaký osiva, ale to asi úplně nepoužijem teďko, nebo respektive to teďko úplně tam asi nenaložíme. Tak, no já to vlastně budu muset takhle rozpojit, OK. Tak, super. Dobré. A já se chci ještě podívat, teďko důležitá věc. Co se týká tady ty řezačky. Potřebuje 110 kW. OK. A kolik má ten náš New Holland? 92. No, jakoby nestačí. Počkej, nedá se trošku potunit motor? Že bychom si třeba potunili motor? Nevím, jestli má cenu něco takového dělat, takovýho, tak no, nedá se to. Tak nic. No, dejme tomu, že se to zvládne, ale jo. Dejme tomu, že to tam půjde. A já doufám, že tadyhle ta vlečka na tu cukrovou třinu, že se nám tam vejde na ten návěs. Snad jo, to by měla asi, tak. OK. Budeme tam muset akorát nacouvat. Tak. No, moc rychle s tím nejdeme, jako to je o dost větší tato vlečka, tak třeba nám to už trošku aspoň jako pomůže, protože ono to fakt se sklízí strašně dlouho a ještě k tomu to musí nějak každou chvilku vykládat. Kdybychom aspoň mohli nechat zaměstnance to sklízet a bylo by prostě po problémech, normálně bychom to třeba jednou za čas vyložili, ale tak jak je tam ta jedna malá vlečka, tak to musíme ještě k tomu každou chvilku vykládat, to je na tom nejzdluhavější, navíc ještě k tomu, on si tam vždycky najde nějak blbě prostě, tak to musíme zajít, já jsem třeba chtěl předtím vyložit to, jenomže já jsem tam prostě přes tu cukrovou třinu vůbec neviděl, já jsem absolutně neviděl, jak tam najíždím, to prostě ona je tak vysoká, že se tam prostě nevidíte, my jsme museli mít nějakou větší vlečku leda, abychom, nebo návěs třeba, kdybychom měli ty návěsy, co tam jsou ty nový, na tu cukrovou třinu přímo dělaný, tak by to bylo asi v pohodě. Dobrý. Dejme tomu, to nějak skočilo zvláštně, velice zvláštně, ale dobrý, v pohodě. Tak ještě trošku popojedeme radši, já myslím, že dostávat to asi nebudeme muset, to je v pohodě. Tak, no, necháme to takhle, dobrý. A tady máme teda tu řezačku, já jsem na to strašně zvědavý, jo. Strašně jsem na to zvědavý, protože jsem to v životě ještě nepoužíval, tuhle tu řezačku, vždycky jsme měli tu pokročilou, takže jsem zvědavý, protože ona má celkem dost dobrý, počkej, ona nám to asi nepůjde použít možná, trošku se bojím, že nám to nepůjde použít, ale dobrý, v pohodě, jo v pohodě vlastně, ono to tam akorát vypadá jinak, tak to je dobrý.
Tak to je v pohodě, tak to asi půjde, já to zkusím jenom tak jako, když to dáme roztáhnout tu roudu, tak ona se dá úplně nahoru, takže když budeme mít zatím nějakou vlečku, tak to asi půjde normálně do toho dát, si myslím. Tak, teď to nové snížíme, zapneme, nejprve rozlož roudu, sorry, když to zapneme teďkon, tak, jo, normálně to funguje. Jak rychle s tím pojedem? Možná hodně pomalu. A jo, nějak jedem. Tak dejme tomu, že to zatím nějak jako půjde. Dejme tomu, že jo. Tak já to zatím, jestli se to tam vejde, to bych se musel zase roztáhnout. Ej, tak já si to normálně nechám prostě připojený, to je v pohodě. To zvládneme, to je kousek takhle z toho obchodu na tu farmu. A tady, tak. Dobře, teď tady musím nacouvat. Tak, no, dobrý. Tak. Ještě kousek? Je, dobrý, super. Tak, dobrý, jedem. Jedem. Wow, ještě že máme ten podvalník. Ale chtělo by to, abychom víc využívali ten mod Follow Me, jenomže já na něj prostě vždycky zapomenu. Třeba bývali, jak jsem tam měl tu druhou vlečku, že jo? Tu, co tam máme, tu základní vlečku, co máte od začátku. Tak ta má plnou tu cukrovou třtinu, že jo? Takže kdybychom bývali jeli s ní za tím traktorem, jak jsme odvážili tu cukrovou třtinu, tak bych se to dalo úplně v klidu tím zároveň prodat a bylo by to. To je trošku škoda, ale tak co se dá dělat, no. Nevadí. OK, každopádně, já tadyhle přejdu na tu farmu. Zkusíme schválně tuhle vlečku připojit za tu další. Jako teoreticky by bylo možná lepší, kdyby nejdřív byla tato naše nová vlečka. Tohle ta žlutá a pak až ta zelená by byla jakoby ta vyšší první, ale ono je to ve směs tak nějak asi jedno. Možná to tak přeskládáme, uvidíme. Já doufám, že to bude hlavně v pohodě připojit, ale snad jo. Že to nemusí být dvě stejný za sebou. Protože jestli jo, tak je to trošku ryb, tak budeme doufat, no. Budeme prostě hold doufat, že to bude OK všechno. Tak, doufám, že to tady projedu. Mohl bych. Alebo taky ne. Jo, dobrý. Trošku jsem tam jako to málem skřípnul, ale dobrý. Mohlo to dopadnout hůř. Tak, předem sem, no ano, tady máme ten traktor s tím zbytkem té cukrový třtiny, samozřejmě, že jo. Jasné. No jo, co se dá dělat? Tak, jako dalo by se to vyložit na zem a pak to něčím naložit nějakým nakladačem, ale na to fakt kašlu, jakože. Jakože to fakt sorry, ale na to se úplně vykašlem. Tak, takže já teďkon tohle to můžu odpojit. Tak. No, předem s tím třeba sem a odpojíme to. Tak. Jo, já jsem to měl celou dobu daný dole, co? No, tak to nevadí. No, dejme tomu. OK. A teďkon. A já mám pocit, že tahle vlečka jde použít i na tu řezanku, možná. Pokud se nepletu. Čekaj, já nejdřív tu řezačku odložím sem. Tak, a ještě trošku couvnem a připojíme to. A schválně. Tak, ještě kousek. A ještě kousek, dobrý. Tak, a pojedem teda teďkon schválně na to pole 14. Tak, to už bude mít určitě zase plný ten zaměstnanec, to je úplně jasný, hele. Úplně jasný, protože ono se vůbec nehybe, takže to je tak nějak jasný už teďkon. No jasně. A schválně ale jo, schválně. Uděláme to následovně. Já to tady odpojím. Ať to máme trošku pořádek. Přejdu úplně do háje. A tady nepřekážem s tím traktorem. Tak. Teďkon přejdeme tady do toho našeho fenda. Tak. Propustíme úplně zaměstnance. Ano, samozřejmě to máme plný. Takže já to nejdřív vyložím do tamtý vlečky. To je prostě... To bude takhle střídavě nějak zvláštně, nevím. Zvláštní. Třeba se to tak má sklízet, já nevím. Ale nejsem si úplně jistý. Já bych to dělal dokola, jakože to mi připadá nejlepší. Aspoň bychom to jako nerozjezdili. OK, asi to uděláme nakonec tak, že já tam najdu tímhle traktorem, protože to se dělá tak nějak nejlíp. Tak, nastartujeme. Trošku couvneme. Tak. Ještě víc. Dobrý. Super. OK. Tak. Teď to dáme nahoru. A teď konto vyložíme. Bezva. Tak. Pořádně to tam úplně skřípnem, takhle nevadí. OK. Teď to sklopíme zpátky. Myslím si, že tam ta vlečka už je skoro zase plná.
Každopádně, my teď tímhle sem půjdeme to klidně přes tu cukrovou třtinu, když to máme vypnutý, jako bych na to jak zapomněl a někdy bych to omylem aktivoval a pak bych se rozjezdil půlku pole, to by bylo fakt super. To by bylo fakt bezva. Tak, každopádně jedeme sem a jestli takhle budeme moc mít celý, bude se s tím teda strašně špatně manipulovat, jo, to teda jo. Ale tak třeba to nějak projde. Dobré, takže, bych to asi odpojil, teďkon takhle. No. Teďkon bude muset nějakým způsobem nacouvat sem. To bude teda hodně špatný. Počkej, já to zkusím takhle. Možná by bylo dobrý to složit nejdřív, hele, já to složím nejdřív. Ať se nám líp nacouvává. Tak, to je dobře, že mě to napadlo, aspoň tohle, že mě napadlo. Tak, a teď zase nevidím ani na ten traktor, jak máme. Prostě ta cukrová třída je strašně vysoká. A hustá, takže nevidíme vůbec nic pak. Tak. OK, dobře, takhle, teď to snad uvidím. Tak, to bude v pohodě, tak. Teda doufám aspoň, dobrý. Tak, připojit k tomuhle to jde, to je základ. Teď další věc je, jestli to bude spojit do tohohle, a to teda zacouvat tam, to bude strašný teda. To předem říkám, že to bude úplně hrozný. Takže to vůbec nevím, jak se mi to povede teda. Musíme to prostě nějak zvládnout, no. Nebo to tam nějak dotlačíme, hej, počkej, to není zase tak špatný nápad. Uděláme to profesionálním způsobem, jo. K nějakým nakladačem to tam dáme. Nebo nějakým vysokozvěžným vozíkem, nebo nevím, něčím prostě. Tak zkusíme zvednout. Ne, to projde nějak, hele, to projde. Uděláme to velice speciálním způsobem. Kdybychom to mohli připojit dopředu, což asi nepůjde, tak by to bylo vyřešené, jakž takž. Já to trošku posunu, no, tak to úplně nevyjde asi. Čistě teoreticky, ale jo. Ale já to udělám tímhle způsobem. To bude vychytaný, možná. Tak. Doufám, že to klapne. Teoreticky. Určitě už jsme trošku přehnali. Nevadí, to určitě projde. Musí. Oh, jde to. Super. Krásně vychytaná taktika. No, dobře. Teď ještě jde o to, jestli tam... Hej, já si nejsem jistý, on je to docela daleko, jako. Teď si teda nejsem vůbec jistý, ale jako takhle. V nějakém videu měli minimálně ty dvě zelení za sebou takhle připojený. Jo, počkej, ale to bylo vlastně, že to neměli zatím harvestorem, ale že to měli vedle něj, že tam jeli traktorem. No, tak to teda nevím. Hele, uvidíme. Já to prostě zkusím. Tak. Rozložíme to. Tak. Zapneme to. A uvidíme. Tak schválně. Když tak to bude hold high, no, nebo tam zkusíme pomocí follow me nějak nastavit zaměstnance, jestli by to nějak pomohlo. Jestli by nějak to jako zvládal, že by jel vedle toho, nebo zatím, nebo tak. Uvidíme. Tak, každopádně. Tady teda jedeme. A jestli... Jo, to teda úplně... Hej, to není moc vůbec reálný, aby to tam No. Uvidíme, hele. Uvidíme, ono jako zase na druhou stranu, když jsme tam jeli k tomu tím traktorem dalším, tak on byl celkem blízko. Docela to zvládal, tak... Necháme tomu volný průběh, uvidíme, pak se na to podíváme. Každopádně, teď je důležitý ještě zkusit ten traktor New Holland v kombinaci s tou řezačkou, to chci totiž ještě dneska určitě zkusit, aspoň kousek. Akorát tam nastává opět problém, který spočívá v tom, že nemáme volnou vlečku. Respektive máme vlečku, která... Počkej, děláme to takhle. Tak, dobrý. Děláme to následovně, hele, vezmeme si... Tadyhle ten traktor, jasně. A asi to dovezeme do té sípky, tentokrát do sípky 3, ta je asi blíž. No tak jo, tak to uděláme tímhle způsobem. Odvezeme to do sípky 3, já si ji radši vyznačím na mapě, ať jsme v pohodě. Tak, OK. Dobré. A tam to odvezem. Tu cukrovou třtinu teda. A potom... potom tadyhle s tou řezačkou můžeme využít tuhle tu vlečku normálně v klidu. Jo, to bude asi nejlepší takhle to udělat. Myslím si, že jo. Tak jo, bezva. Tak to tadyhle nějak projedem. To zkrátíme přes cizí pole, ne? Teď můžeme beztrestně, protože se nám to tady nezničí ta úroda, nebo nezničíme cizímu člověku tady úrodu, takže jsme úplně v klidu, ne? OK, ono tady přes řeku, myslím, že ne. Ne, tady řeka není na téhle straně vůbec, myslím. Tam máme akorát tu železnici samozřejmě. Tak, tady akorát jako to výjíždět by nebylo úplně dobrý. Tak jako mohli jsme to v oběd, jo, ale tak
snažíme se ušetřit čas. A tadyhle to teda... Mě zajímá, jestli není nějaký mod na to, že můžete sklízet cizí pole. Bylo by to teda pěkně trapný, ale... Jsem si jistý, že někdo, že se najde někdo, kdo na tom mod vytvoří. Jako bylo by to pěkně trapný v tom, že byste mohli sklízet cizí pole, v podstatě byste mu to mohli ukrást. Ale nikdo by vás za to nemohl... Jak takhle, jako teoreticky by to realistický bylo, jenomže... Lidé, pokud by vám za to potom dali pokutu, tak by to bylo realistický. Nebo něco by vám za to udělali. Kdyby vás za to zavřeli třeba, nebo já nevím. Tak, dobrý, tak to vyložíme. OK. Tak, pak to někdy prodáme tím vlakem, no. Tak, můžeme jet. Dobrý. Tak, jedem rychle zpátky. OK, co to tam vrzalo, ty slyšeli jste? Jo, aha, to byl tenhle stan, jasně. Jasný. Já jsem si říkal, co to tam vrže. Jsem se právě divil. To by znělo jak nějaká ta houpačka prostě na hřišti nebo tak, tak jsem si říkal jako WTF. Tam žádný hřiště nevidím, tak je to divný. No. Já myslím, že to tam přivezem tentokrát výjimečně po silnici teda. A pak to stihneme ještě otestovat. Doufejme, s tím New Hollandem. Měli bychom. Tak předjedem si tadyhle slavnostně autobus. Úplně slavnostně. Takový zásahy jsou vždycky špatný, nevím proč to vždycky dělá takhle. Tak. Ale to je spíš problém farmingu. Možná, nebo respektive možná to může být problém tím, že tam máme třeba nějaký ty mody, tak ono to není na ní ještě úplně všechno optimalizovaný. Tak možná proto. Je to dost pravděpodobný. Třeba myslím si, že ty mody, jak jsou od Transport Giants, některý tam mohli obsáhnout přímo v týře a nemuseli to dát jako mody, ale buď to udělali proto, aby jakoby podpořili ty mody, anebo aby to udělali jakože volitelný, že to tam nemusíte mít, když nechcete. A nebo to nefungovalo úplně tak 100% třeba na slabších sestavách nebo tak, tak si řekli, ať si to lidi můžou radši dostáhnout. Tak, odpojíme lečku. Okay, tenhle traktor můžeme tadyhle schovat do háje. Tak, tadyhle startujeme, tak. A jsem velice, velice zvědavý, jak se to zvládne tadyhle. Takže ještě couvnem trošku, no tak to teda nic moc. A, no tak jo, změna názoru, dobrý, v pohodě. Akorát to vyšlo. Jsem chtěl říct, samozřejmě to bylo vypočítaný, tak. Samozřejmě vypočítaný i tohle. To bylo vypočítaný taky. Akorát špatně. Všechno je vypočítaný, akorát něco je vypočítaný hold špatně, no. To se prostě hold stane, no. To dát za to ten, kdyby to šlo dát ten harvestor rovnou za to. Teda ten harvestor, ten secí stroj rovnou za ten harvestor, abychom to tam mohli naplnit tím rovnou. Jako kvůli tomu, abychom to pak mohli zasít na jiný pole. Ne, že by se to přímo zasívalo, to je blbost, ale že bychom to měli, aspoň že by se to naplnilo. No teoreticky, když byste jeli nějakým traktorem vedle toho, tak by to asi šlo. Každopádně, schválně. Tak to jsem zvědavý, jestli se to zvládne. Rozroš roudu, omlouvám se. Doufám, že se otočí. A vypadá to, že asi jo. Tak, snad to dosáhne, teda v pohodě. Doufám, že jo, že to bude všechno fungovat úplně přesně podle našich představ. Tak co? A? Jaký problém? Tak počkat. Možná, že to není dostatečně blízko, ono to jako vypadá, že to nedosáhne. Počkej, já to zkusím, jestli to nemůžu nějak myší, ne, nemůžu. No já to mám daný dolů, mám to zapnutý. Rozloženou tu, ono to možná bude muset, počkej, tak jinak ještě to uděláme. Daj mu zaměstnance. OK. Jasně. Tak to není úplně cesta. To není úplně cesta jako správná. Spíš mě napadá, že by možná bylo moudrý to udělat tak, že bychom jeli vedle toho traktorem, to by mohlo pomoct. Můžete napsat do komentářů, co si myslíte, v čem je problém. Já si myslím, že problém je v tom, že to tam prostě nedosáhne. Že to je nějak natěsno, takže to nedosáhne, takže buď to bude chtít jinou vlečku. Což si myslím, že asi nepomůže, spíš to asi bude chtít tadyhle nějaký další traktor, který bude mít připojenou tu vlečku a s tím letím, aby se to čistě jenom tam sklízelo. A nebo pak je další varianta ještě, že by ten výkon nestačil na to, no. To je taky možnost. Jedna z těchto možností to pravděpodobně bude. Dobře, já se s váma každopádně rozloučím pro dnešní Let's Play. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Když tak, pokud vás zajímá, s čím jsme hráli tadyhle ten Let's Play, tak jsme to hráli s Fanatec setupem. Zase máte všechny informace v popisku videa, takže co to je za volant, jaký jsou tam jednotlivý součásti a tak dále. Všechno to najdete v popisku. A já se na vás budu těšit u dalších videí, tedy loučím se a čau.